knedlík, maso, žádná zelenina. Biceps velký s gulášem mám, když guláš nemám, tak co udělám? Přece řeknu mámě, ať jde do obchodu, jestli máma do obchodu nepůjde, chystám se k odchodu. Do toho obchodu koupím potřebné ingredience a vrátím se domů, kde si upeču guláš plný hromů. Pozvu své kamarády k sobě domů a dáme si všichni guláš spolu. Jdeme na to, uvaříme spolu guláš. Dej si guláš, protože proč ne guláš? Protože proč ne, dej si guláš, protože proč ne? Ten guláš, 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 já to snad už mám, uvařený, dácej. Guláš, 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 dej si ten guláš, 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 protože proč ne, maso knedlík už má uvařený.